filmy za duben a hned se ně vrhnem, protože zase bych to tady uváděla půl hodiny. Jako první jsem viděla film Můj soused Totoro. Krásný film. Ano, je to zase anime. Bylo to teda pro mě malinko slabší než to, co jsem viděla předtím, jako byla Mononoke a Cesta do fantazie. Ale bylo to fakt takový to, jako oni říkají kawaii a už chápu, proč všichni chcou tu postavičku a tak. Bylo to skvělý. A nejvíc mě přijde vtipný, že ty anime filmy mě přijdou fakt jako přirozeně vtipný. Protože jsem si myslela, že ne, že to je trapně vtipný. Vtipný. Není. Film je z roku 1988, což už je taky doba, že? Pro mě je hodně zajímavý to, že vlastně film Cesta do fantazie a tady tenhle začíná stejně, protože obě dvě rodiny tady v těchto filmech cestují do nového domova, akorát ty jejich osudy se samozřejmě úplně liší a i to se skupině je jinačí, protože tady půjde o dvě holčičky, jednu hodně malou, jednu starší, tatínek, který hodně dojíždí často jako z práce, je dlouho v práci a maminka, která je v nemocnici, takže věčně se o to mladší stará ta starší. Tady hodně půjde o tu dětskou fantazii, o tom vlastně ten celý film je, to, co ty holčičky vidí, jak je v tom i ten tatínek podporuje, proto se tady tenhle film jmenuje Soused Totoro. Víc tady o tom mluvit nějak nebudu, mně se to strašně líbilo. Líbil se mi tam ten vztah mezi rodiči a těma dětma i vlastně těch dětí. Musím říct, že tam byla i chvíle, u které mě fakt zatrnulo. A jakož to, že už jsem rodič a máma, tak mi bylo opravdu úzko jednu chvíli, ale... Jakože, kdyby tam bylo něco špatného, tak vám vlastně tedy neříkám, že se mi to hrozně líbilo, že jo. Potom mě tam přišlo takový zajímavý, že vlastně všem starším lidem, který tam potkali, což byly teda ženy, říkali hnedka babičko. Tak nevím, jestli to tam je takhle běžný v jejich zemi, ale to mě třeba přišlo zajímavý, protože u nás to takhle určitě nefunguje. A celkově ty vztahy mezi sobou ti sousedí, takhle to bylo fakt moc pěkný, určitě doporučuju. Pak tady mám ale úplnou katastrofu, protože jsme si vylosovali film Helen. Tenhle film jsem si do papírku, nebo na papírek, do skleničky napsala já. A bylo to fakt strašný. My jsme to teda přeskákali, přetočili, i když jsem říkala, že filmy ze skleničky nepřeskakujeme, tak tohle jsem musela. Je tady o Helen, která trpí depresema, ale fakt jako hodně těžkýma. Je tady ukázkový příklad toho, že i když člověk má úplně všechno, na co si vzpomene, má hezký život, má rodinu a má i ten krásný domov. Teď mluvím nejenom o pocitu, ale opravdu o krásném domu, o super práci a tak dále, tak to neznamená to, že ten člověk bude šťastný se vším všudy. Mně tenhle námět právě přišel fakt hodně zajímavý. To zpracování už bohužel teda tak ne. Ta herečka, jako já jsem totiž četla dva různý úplně odlišný názory. Jedni tvrdí, že byla úplně úžasná, že se vžila tak do role, že prostě by všichni věřili, že tím procházela. Ale pak je tady ta druhá skupina, do které bohužel spadám já, že neuvěřitelně přehrávala. Některé ty scény, které tam probíhaly, což vlastně bylo teda to, kdy ona si už úplně plně uvědomovala, přiznávala, že teda je v háji, že něco s ní není v pořádku. Odehrávalo se to teda zrovna v době, kdy ona byla buď sama doma, nebo jenom, teď nevím, jestli to byl manžel nebo přítel, ale řekněme partner. Tak ty scény byly fakt děsivý. Dokážu si představit, že tak to úplně funguje, protože nejednou jsem měla takovej stav, třeba v období, kdy Michal vlastně žil v Londýně, tak to bylo jako jednou nebo prostě fakt jako hodně špatný. A tady prostě, když jsem to viděla, tak jsem teda měla na krajičku, tak jako mám teďka, teda to se omlouvám, ale jako jo, to tam pro mě bylo emotivní, jenomže pak už to pro mě šlo od 10 k 5. Celkově ten film na mě nepůsobil moc dobře. Čekala jsem ho trošku jiný, bylo to na mě až moc takový moc. Byly tam teda ukázky šokové terapie, což masakr. Masakr. Prostě na to se nedá nic jiného říct. Pokud jste tenhle film viděli, kdybyte mi vidět, tak se vám líbil, protože jako já si myslím, že stojí za to, abyste se na něho podívali, pokud tady těmhle věcem fakt nerozumíte, nechápete, proč člověk, který má být vlastně šťastný, není. Jak se to stane? Ale nečekejte od toho nic extra, protože já jsem čekala, bohužel. Mám tady další anime,
protože Michal se do toho ponořil taky. On už se na to dívá beze mě, ale na toho jsme se ještě dívali spolu. Jde tady o, doufám, že to přečtu dobře, Ponio z Útesu nad mořem. No, Ponia. Tady to bude trošičku jinačí, protože tady půjde o dětský příběh vyloženě. Jako já vím, že kolikrát všichni to berou jako pohádky, ale mně teda to anime vyloženě přijde vždycky takový hlubší. Tohle bylo víc do pohádkova, protože tady půjde o Ponio, která je rybička. Promění se v dívku, kvůli tomu, že chce navázat přátelství s jedním človíčkem, který bude hodně blízký, a využije vlastně kouzel, protože ona je dcerou velkého podmořského čaroděje. Už teda mám další doporučení, hlavně od Monči, protože ta to miluje, na co se mám podívat dál, protože jsou i temný anime, takový, že to mě jako láká fakt hodně. Takže ano, budu to rozvrstat dál, ale zase hrozně odbíhám. Tohle je opravdu příběh takový pohádkovej, moc mi to líbilo i kvůli tomu, že tam byla taková ta dětská nevinnost a půjde tady o i něco hlubšího, než jenom o tom, že se rybička promění v člověka. Pak to stojí za to, podívejte se, je to strašně milý. Vylosovaný film další, ten 12. Děcka, to byla pecka, mně se to fakt strašně, strašně moc líbilo. Půjde tady zase o nějaký válečení. Kdo máte rádi válečné filmy, tak si myslím, že toho se vám fakt bude líbit. Půjde tady o norský drama, což na tom šlo fakt dost znát. Asi díky tomu se mi to líbilo, že to bylo trochu jinačí, jinak trochu natočený. Já jsem si ten film dala do Chci vidět kvůli tomu, že tady hraje Jonathan Chris Myers. Mám ho ráda, dřív teda jsem ho považovala za trošku slizkýho, ale potom jsem ho viděla v Tudorovcích a naprosto jsem se do něho zamilovala. Samozřejmě on má taky takovou temnou minulost, teď se dal dohromady. Hraje i ve Viking. Takže jestli měli ty Vikingy, ještě se ho tam neviděli, tak si počkejte. On teda tam hraje záporáka a šel pro mě trochu do pozadí, protože ten hlavní herec, hlavní hrdina, to byl mazec, fakt jako ten výkon, který tam on vytvořil. To byla strašná věta, ale chápete mě. Tenhle film se jmenuje jen tak ten 12., protože tady půjde o člověka ze skupiny, která obsahovala 12 lidí. 12 mužů. Tady tahle skupina byla vytvořena za jediným cílem a ten byl ničení nacistických strategických cílů v Norsku. Ano, bylo jich 12, někdo umře, někdo je zajat a někdo uteče. Ten 12. Takže vy tam pozorujete ten jeho útěk, kdo mu pomůže, kdo mu nepomůže, jak se to bude vyvíjet, co se mu všechno po té cestě stane. Je to v mnohých případech fakt, jako chtěla bych říct nechutný, ale to je strašně surový. Některé záběry jsem teda tak jako se dívala bokem, ale jo, no, co člověk musel udělat pro to, aby přežil? Síla. Mám tady několik zajímavostí, co jsem si napsala, protože když mě film hodně zaujme, tak vždycky letím hnedka na zajímavosti. Jeho pouť trvala několik měsíců, což jako až to uvidíte, tak to neuvěříte, co on fakt si vytrpěl. Opravdu se mu během i toho natáčení stal nějaký úraz a hnilo mu maso na noze. Mám tady třeba zajímavost, že Jonathan Chris Myers se musel za 2 měsíce naučit německy. Což teda jako klobouk dolů, protože já jsem se to nenaučila od 5. třídy do teď. Ne. Učili jsme se od 5. třídy, že? Ne? 6. A ten hlavní hrdina musel za 8 týdnů zhubnout 15 kilo. Tak jo, no, tak mi řekni, jak jsi to udělal. A že se natáčelo při minus 30 stupních. Mazec. Mazec. Doporučuju. Der Mann ist tot. Bis wir den Körper gefunden haben, er lebt. Zúčtování je film úplně jako takový trošku mimo můj žánr na tyhle filmy, já se moc nedívám. Jel ale v televizi a bylo to zajímavý, tak jsme to tam nechali a on ten film fakt zajímavý byl. Je tady Ben Affleck a já mu furt říkám Fleck. Pardon, ale já jsem prostě jednou řekla Ben Fleck a už to tak zůstalo. No. Jde tady teda o americký akčňák, takže už možná pochopíte, proč to není můj žánr, protože já vždycky, když se řekne akční film až k tomu americký, tak jenom vidím auta, střílečka a nic. Žádný děj. Tady ale to nějakou určitou zápletku mělo. Já nevím, jestli tady mám úplně vyzrazovat, protože mi se líbilo, že o tom vůbec nic nevím. Jo, já vím, že tady tohle říkám u spoustu knížek a i u spoustu filmů, že si nerada prozrazuju něco dopředu, a tak to nechci dělat a i vám, protože si myslím, že u některých filmů a knížek to fakt jako stojí za to, aby se to nevěděli. Já se tady tímhle už trošku proslula, no, ale zase jako, já vždycky nevím, jak to mám udělat, abych o tom filmu nějak víc mluvila a neprozradila vám to, když už to
tady natáčím, že jo. Myslím si, že vám tady asi bude stačit, když řeknu, že Ben je teda hlavním hrdinou a vidíme ho tady vyrůstat. Vidíme, co se z něho stane a co ho asi nejvíc vystihuje, je to, že to je matematický génius a autista. Je zajímavý, co vlastně je tam ukázáno, co se týče autistů, i v dospělosti. Protože já se přiznám, že když se mluví o autistovi, tak se vybavím malý dítě. Nevím proč, přitom to dítě vyroste, že jo. Ale asi je to možná kvůli tomu, že já jsem se s autistem jako takovýma setkala, jako s dítětem, takže s dítětem, to jsem teďka řekla blbě, s dětmi. Protože to je akčňák, tak samozřejmě tam bude nějaká akce, bude tady střílečka, ale mělo to něco do sebe. He has highly advanced cognitive skills. The obsessive personality. Can our son lead a normal life? Podívala jsem se na další sérii Castle Rocku, musím říct, že teda první tři díly mě extra moc nepoutaly, protože to bylo takový zdlouhavý, mě přišlo, nic moc se tam nedělo, ale já jsem věděla, že prostě když je to z příběhu Kinga nebo od Kinga, takže to bude stát za to a fakt to se to stalo. Musím říct, že poslední asi dva, tři díly mě fakt vytřeli zrak. To jsem měla úplně otevřenou pusu a mluvila jsem tady nahlas prostě, protože to jako co tam vymyslel? Mazec. Tahle druhá série teda obsahuje 10 dílů a půjde tady o matku s dcerou, který cestují, nikde se moc dlouho nezdrží, protože hledají svoje místo smíchu, takže tam, kde se budou cítit dobře a ona teda její máma trpí různýma psychickýma poruchama, takže tam to bude tady v tomhle směru dost zamotaný. Vy se samozřejmě postupně dozvídáte o jejich minulosti a tak dále. Zároveň tady do toho příběhu je zapletený ještě něco, co se děje přímo v tom městě, do kterého přijdou, což je Castle Rock. Bude tady o čarodějnice a o dávnou historii tohohle města, protože slaví výročí. Nechci tady teďka říkat jaký, protože samozřejmě jsem si to nenapsala a co asi kolikrát napíšu, tak nevím, ale je to vysoký výročí a právě na to výročí se má něco odehrát, něco stát, něco důležitého, vážného ohledně. Tady těch čarodějnic. Opravdu ho musím doporučit. Já vím, že to nebude pro každýho. Vím, že už jednička, jako první série, nebyla pro každýho, že to kolikrát lidi nepochopili. Já se vůbec nedivím. Jo, to jako se fakt nedivím. Ten druhý, já nevím, proč to říká druhý díl. Druhá série je malilinka to navázaná na to první, ale nemyslím si, že je úplně jako fakt nutný vidět je po sobě. Víte, co tím chci říct, že jo? Takže za mě druhá série fakt stojí za to. I will always do anything to keep you safe. Superlativech budu dál pokračovat. Ano, zase dělám toto, já jsem hrozná, ale viděla jsem konečně Tenkrát v Hollywoodu, pane bože, to bylo úplně úžasný. Tarantino je opravdu božský. Já jsem tady toho strašně dlouho oddalovala, pořád jsme s Michalem si říkali, že se na to podíváme spolu, protože se na to musíme podívat spolu, protože tam hrají ti herci, co tam hrají, jako je třeba DiCaprio, on ho má taky rád, že jo. Tarantino taky. Museli jsme to zkrátka dobře vidět spolu, no a co myslíte? Spolu jsme to neviděli, protože já jsem jednoho dne zjistila, že teda na HBO GO je to i v češtině, zrovna jsem něco tvořila a řekla jsem si, že si potřebuji něco pustit. Teď, když jsem to tam viděla, tak si říkám, ale ne Petro, tohle chceš vidět přece v angličtině, v původním znění, s titulkama. No jo, jenomže jsem na to byla tak fakt nažhavená, že jsem se teda pustila bez něho. Tak, jak jsem se řezala smíchy, úplně jsem brečela. On byl tak naštvaný, protože já jsem to samozřejmě nemohla říct, abych mu to nějak nespoilerovala, nebo dávala jako nějaký výtka, ale dětská jsem se fakt tak nasmála. Nejhorší je, že jsem se smála u scén, kdy DiCaprio brečí, ale to pro mě bylo tak strašně vtipný. On byl tak dobrý, to není možný. Já úplně teďka tam, já ho slyším, jak on tam zase říká, že prostě bude hrát v italských filmech. Fakt boží. Tam jsem si teda taky hodně uvědomila, že Brad Pitt fakt zestárl. Já jsem se potom teda dívala, jsem si myslela, že jsou stejně nějak staří, ale Brad Pitt je o 10 let starší než DiCaprio, což jsem nevěděla. To mě překvapilo. Ale jo, jako na to, kolik bude, tak vypadá fakt sakra dobře. A bude takhle Michal vypadat taky? Ale nevadí, ho miluju. Bude to taky. Ne, jako kdybych tady měla mluvit o tom, kdo z těch herců se mi líbí víc, tak já mám ráda víc DiCapria, protože Brad byl pro mě vždycky takový akčnější víc a DiCaprio takovej přemýšlivej. To je porovnání, co? Ale nebo přirovnání. Takhle mě to tak nějak sedí k ním. Půjde tady o příběh herce a jeho kaskadéra, kteří
v té zlaté době, v zlaté éře chtějí prorazit u filmu, nebo teda přímo tomu hlavnímu hrdinovi se to podaří, ale pak už to trošičku klesá. Ten film je o tom, jaký to teda v tom Hollywoodu bylo a je to fakt skvělý. Musím ale říct, že tak do 3/4 nebo skoro do konce jsem si říkala, jo, je to dobrý, nasmíju se, je to zajímavý natočený. Opravdu ta kamera, všechno, jak se to prolíná, jak to na sebe navazuje, i když vlastně nenavazuje, no prostě jo, miluju to. A až ke konci jsem si říkala, ale pořád mě tam chybí něco z toho Tarantina a nejednou buch, byl tam Tarantino ve své plné kráse a bylo to fakt dobrý. Na ČSFD je na mě 92 zajímavostí, takže pokud si chcete počíst, tak máte na to večer, klidně volnej, tak k ní můžete. So Rick, explain to the audience exactly what it is a stunt double does. Actors are required to do a lot of dangerous stuff. Cliff here is meant to help carry the load. Is that how you describe your job, Cliff? What, carrying his load? Yeah, it's about right. A chválu budu dál pokračovat, protože jsme si vylosovali film Pasažéři. Já jsem si teda říkala, co to vlastně je? Myslela jsem si, že to něco o ufonech. Vesmír tam byl, ale ufoni ne. Ano, odehrává se to ve vesmírné lodi, která putuje na novou planetu, kde se má vytvářet nová kolonie. Tohle mě zajímá, baví mě to, ale vždycky si říkám, co se tam jak bude odehrávat. Protože tam hráli všude 3 lidi, 4. Bylo to skvělý, ten příběh byl dobrý, i když vy tak jako zhruba víte, kam se to bude ubírat, co se tam asi tak jako bude dít. Ale ten příběh, jak probíhal, co se tam dělo, co tam vymýšleli, jako jim, aby jsme se my, diváci, nenudili, tak to bylo super. A ještě k tomu nezůstalo moje oko suché. Ano, na konci jsem bulela jako želova. Musím říct, že tady tahle herečka, která tady hraje, tak já ji nemám moc oblibě, protože považuji takovou tu herečku, která má pořád ten samý výraz, jakože... Ale ty filmy, které ona vždycky hraje, tak jsou prostě dobrý. Navíc hraje fakt všechno. Takže jako ano, možná mám kvůli ní nějakou předpojatost, ale nakonec jsem s ní spokojená. Michal tady u toho filmu ale prohlásil, že ona vždycky musí ve všech filmech udělat scénu. Ano, tady zase udělala. A musím říct, že v té scéně, kdy dělala scénu, tak jsem si úplně říkala, že už takový to udělali, protože to bylo úplně... Jo, to už jako bylo na mě moc, v toho jsem trochu nervila. A se to k tomu trochu možná potřilo, nevím. Ale ten film fakt stojí za to. No, podívejte se. Anybody here? Hello? Do you know what's going on? Nobody else is awake. I think something went wrong with the hibernation pods. We woke up too soon. Pokoj 104, ale už nebyl tak dobrý, obzvlášť ta třetí série, kterou jsem teďka viděla. Všechny ty 3 série, které jsem viděla dohromady, už si ani nepamatuju extra, jako co se mi na nich líbilo. Spíš to, že jsem se u toho trošku nudila. Oni jsou to teda krátký díly, je tady o pokoji 104, ve kterým se odehrávají různé životní příběhy. Vždycky, když vlastně se do toho pokoje někdo nastěhuje, tak to je ten příběh, trvá, myslím, zhruba 20 až 25 minut nebo tak nějak. Ta třetí série byla teda zajímavá v tom, že tady bylo něco o historii toho pokoje, tady vlastně, jak to všechno tam vznikalo. Viděli jsme hnedka první díl, byl o vzniku toho motelu, nebo takový ten hotel, který je v Americe u dálnic, u té krajnice, takový to, jak to má ty dlouhý pokoje, ale je to taky ta dlouhá nudle a jeden pokoj vedle druhýho. Víte, co určitě myslím. Tady byla teda i ta historie, to se mně líbilo, protože aspoň bylo nějaký to objasní hnedka na začátku, protože potom vlastně dojde, proč se ty věci, co se tam dějí, jsou takový fakt divný. Potom tam byl i jeden díl, který to ještě víc trošku objasnil, proč se v tom pokoji dějí nějaký další jako takový divný věci, ale prostě nebylo to. Nebylo to něco, co by mě úplně chytlo za srdce a musela bych tady o tom tak vážně vymluvit, jako o těch filmech nebo seriálech předtím. To bohužel, ale určitě, pokud třeba chcete vyplnit mezeru, je to tam i v češtině, takže třeba u toho chcete něco dělat, tak proč ne? Nicest person I've ever met. It's just that movement of the brush. I love this song, man. What? I just want to know if you'll be joining me in the dark. Fuck that. Fuck. That. Český seriál, na který jsem teda byla nalákána díky tomu, že HBO GO udělala teďka živý vysílání a byla tam Anja Geislerová. Takže tady mluvím o seriálu Až po uši, který má 2 série. Je to teda z pražského prostředí. Normálně jsem si úplně u toho říkala, že teďka fakt vidím ten
pravej pražský život. Opravdu se to liší od toho brněnského, který jsem já zažívala. A teď to nemyslím vůbec nějak špatně, ale fakt je to takový jinačí. Musím říct, že teda ten stráv mě v různých směrech neže rozčiloval, ale říkala jsem si, že to je prostě takový to typický, co až tak moc nemusím, ta romantiárna, ala komedie, jenomže na tom bylo tak něco speciálního a zajímavého, že mi to lákalo se na to furt dívat dál a dál a já jsem za 2 dny zhlídala 2 série. Ano. Opravdu. Abych vás teda nalákala, hraje tady Geislerová, Čvančarová a Polívková. Všichni ty můžu, mám je ráda. Nejvíc asi Geislerovou, ale Polívková je třeba taky boží a Čvančarová má taky něco do sebe. Takže tady ty 3 ženy. Půjde tady jak o heterosexuální vztahy, tak i homosexuální vztahy. Je to tam zajímavě propletený. Něco jsem tam fakt nečekala, ale naznačovaný je vám to sice jako od začátku, ale říkala jsem si jako ne, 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 ale jo. Pak až když jsem se na to dokoukala, tak jsem si říkal, no o čem by to vlastně bylo, kdyby se to tam nestalo, že jo? A to mě vlastně mohlo být úplně jasný. Jak to, že jsem si to hnedka od začátku jako neříkala. Asi to bylo na tom to, co mě lákalo, to dál furt posouvat ten seriál. Jo, že jsem nad tím právě až tak moc nepřemýšlela. Je to zajímavý oddechový seriál, není to nic top strop, ale určitě jako to asi možná stojí za to se na to podívat. Víš, že fakt nikoho má? Přeš tím jistá. Jsem jeho žena. Já tě strašně miluju, slyšíš? Já už s tebou nechci mluvit, víš? Ale sakra dlouho s tebou nechci mluvit. Sakra dlouho! Poslední věc, o které se jenom zmíním, a já vám teď nebudu dát ukázku, je Špindl 2. Mě to vyskočilo na YouTube, jakože to tam je daný jako celý film. Děcka, to nemělo hlavu ani patu, já prostě si to pomalu ani nic nepamatuju, to bylo prostě o ničem. A nechápu, jak tam mohlo být tolik známých dobrých herců. Ne. Já mám ráda herce, kteří vezmou i roli, která se na ně úplně třeba nehodí, ale právě chcou ukázat to, že jsou to právě oni ti herci, kteří to dokážou zahrát a přesvědčí vás o tom, že mají i na ty špatné role, jako myslím ty zloduchy nebo sprosťáky a nejenom na ty hodný. Ale tady, co udělali v tomhle filmu, že vlastně dali toho pohádkového prince, kterého známe prostě jako my děcka, teďka už je starší pán a dali ho do bordelu a nechali ho mluvit prostě. To bylo strašný. Ne, to mě vůbec nesedělo. Ne. Ne. Tohle je úplně všechno. Jako vždycky, jestli jste něco z toho viděli, napište mi, jak se vám to líbilo, nelíbilo, jak třeba souhlasíte, nesouhlasíte s mýma názorama. Tak já moc děkuji, že jste se na mě podívali, že jste mě poslouchali a zase příště. Ahoj. Kafor, dělám toto. Ten druhý díl, proč si to dělám? Na databázi knih, jo, jasně, je tady. Na ČSFD a chválit budu dál, protože jsme si vylosovali film Pasašéři. Mám 3 zvuk, mluvím jako pasašér. A budu dál pokračovat chválu, protože jsme si vylosovali film Pasažéři. Alo, nevíc jako ta písnička? Jak mi to ty kůl, na, víš, jak se tebe,